Gratulace velká. A vy jste viděli kostku? Jo, viděli. Jo, na tom bodu, když přijde před tím mostem, když přijde z druhé leté Majové, měl prostě takovou pravou těžkou zábřeh a tam byla šotolina. Tam nešel Neumann. Rovně, ne, ještě rovně a levá cíl. Ano. Tak ta pravá vytáhla ven, už s tím bojoval až do toho cíle, trefil levo strom a ten odrazil na svobru pravo. Takový 150 metrů s tím bojoval, držel. Až úplně u toho baráku, jo? Ano, u toho baráku.